Naše firma Mesapart se dlouhodobě zabývá eliminací negativních dopadů své činnosti na životní prostředí. Přibližně před rokem a několika měsíci jsme se rozhodli doplnit naši strategii udržitelnosti o sledování uhlíkové stopy. Protože jsme byli v tomto oboru naprosto noví, rozhodli jsme se využít služeb poradenské firmy. Na základě doporučení a referencí jsme zvolili firmu Envitrail. Ta nás nejprve seznámila s celou metodikou výpočtu, provedla nás celým výpočtem a výsledkem spolupráce je zpráva, která kromě samotného stanovení uhlíkové stopy obsahovala celou řadu doporučení, analýz a grafických výstupů. Závěrečná zpráva navíc byla doplněna řadou doporučení, při jejich realizaci bychom byli schopni eliminovat i nadále velikost naší uhlíkové stopy. Pro firmu Mesapart jsme zpracovávali uhlíkovou stopu za rok 2021. Jelikož se jednalo o první rok, kdy si firma nechala uhlíkovou stopu spočítat, bylo potřeba také nastavit procesy pro sběr dat. Ovšem takovým způsobem, aby firmu příliš nezatížili v jejich každodenním provozu a zároveň, abychom dostali co nejreprezentativnější výsledky uhlíkové stopy. Poté jsme ještě výsledky převáděli do formy, která byla vhodná pro prezentaci v rámci celé skupiny Mesapart. V rámci zpracování vstupního ESG auditu pro společnost Mesapart jsme se podíleli na zpracování energetické studie pro identifikaci energetických úspor a výpočet uhlíkové stopy. V rámci energetických úspor jsme pak identifikovali tyto projekty, jakoby instalace obnovitelných zdrojů v podobě fotovoltaické elektrárny, instalace tepelných čerpadel pro vytápění v administrativní části budovy a součástí byla i identifikace potenciálu úspor díky výměně osvětlení za LED. Za přibližně 3-4měsíční dobu naší spolupráce jsme se utvrdili v tom, že volba společnosti Envitrail byla správná, protože jejich zkušenosti a dostatek erudovaných techniků byly pro nás přínosem.